Non c'è Caspe lì, ma niente! Oh, Caspe! Vedi, ho deciso a tre qua! Uscito tutti! Šopnemo tam. Ukáže, tak budu... Pojď tam! Jo! Pavlíku, Pavlík. Ty vole, ty zakop sám. Ty vyndaj, ne, tu kartu. Prej nemá. Ne? Pojď, pojď, pojď. Ten cík. Tome, pojď. Tome. Nevadí, Tomčí. Vodoli, pojď, ješ, dupej, Kuba jde za tebou, pojď, zrychlí to. Pěkně, pěkně. Pus. Růžek. Cože má bílý to je pod tím. Dobře, Kašpy, dělíčko. Hej! Hej! Ty vole, takovejhle záskok, ty vole, tak, taky na kartičku, ne ty? Záda přijdou, záda. Foj. Ty krávo, žopi. Není nějak blízko trošku? Ty vole. Ty vole, už mu dej ale kartu, to je ten samej hráč. Ty krávo. Nevadí. Dívej se, jak on tam hrábne. Ty krávo.